náročnou k tématu. Udržela jsem pozornost celou dobu. Myslíš, že to bylo tím, že jsme evaluovaný? Tak určitě! Ale chtělo by to být se změny jinde. Příště budeme evaluovat znovu, protože má to smysl! Určitě evaluace svůj velký smysl a přínos má. Otázkou potom ale je, jak studenti této možnosti využívají. Myslím si, že by mělo mnohem větší váhu a smysl, kdyby se účastnili všichni. A je škoda, že prostě tohoto svého práva nevyužívají. Evaluace znamená důležitou součást vztahu mezi pedagogem a studentem. Pro mě jako pro pedagoga je evaluace určitě důležitá. Je to zpětná vazba od studentů, kterým já jako pedagog mám se dávat nějaké vědomosti, zkušenosti, způsoby myšlení a pohledu na svět. Já pozoruji již další dobu zlepšení celého projektu evaluace. Je tím, že se tomu systematicky věnuje pracovní skupina lidí, je to znám. Já si myslím, že u denního studia už to začínají být zajímavé, dá se říct, reprezentativní počty, takže bych chtěl poprosit studenty, ať se v tomhle trendu vydrží. Ono je to jako s volbami, jo? Je to studentské právo a výsada, není to povinnost, ale je dobré té výsady využít. Mně osobně evaluace, která se týkala mých předmětů, určitě ovlivnila. Vždycky si nějakým způsobem ty informace, které mi studenti poskytnou, stáhnu k sobě a snažím se tu výuku, přípravu na výuku připravit tak, jaké byly požadavky těch studentů. Podle mě evaluační proces na katedře psychologie je velice dobře nastavený. Jedinou slabou stránku vidím počet vrácených zpětných vazeb. Sešlo se nám v zimním semestru 35%, ale pro přesnější, důslednější, efektivnější zpětnou vazbu by bylo vhodné, kdyby účast studentů na tom evaluačním procesu byla cca 75%. Úplně nejcennější by bylo, kdyby studenti, pokud snižují, třeba i výrazně snižují body na nějaké škále, aby to doplnili slovním komentářem, protože právě to zdůvodnění té známky je pro toho pedagoga. Komentáře a současně výsledky nechám otevřené pro studenty, volně přístupné, tak aby se na ně mohli dívat. Přijde mi důležité, aby to bylo vše transparentní. Slabinou je evaluace kombinované formy. Účastní se jí málo studentů, bohužel. Když bychom se možná dozvěděli zajímavé věci. Na straně pedagogů jednoznačně leží zodpovědnost za kvalitu a obsah výuky. Všem na straně studentů leží zodpovědnost za jejich pečlivou přípravu, protože ve chvíli, kdy neví, co od výuky mohou očekávat, tak podle mě nejsou ani schopni evaluaci správně provést, protože neví, co je nebo by mohlo být. Někdy je to i o tom, že studenti vlastně svým hodnocením zlepšují předmět pro další generace. A chtěl bych říct, že nic se nemění úplně mávnutím kouzelného proutku. Každá změna chvíli trvá, je to proces, takže když vy vydržíte kvalitně evaluovat, tak věřím, že většina pedagogů bude neustále zlepšovat svoji výuku a bude na to dělat. Také v neposlední řadě děkuju všem těm studentům, kteří nám tu zpětnou vazbu poskytují.